Čaute, dneska si odpálíme tuto bývalou pánvičku těmato věcma. Začneme 2 rotáčkama, potom meteoritama, včelkama a nakonec dům bum pirát. Nebudu to obkecávat a jdem na to. Takže máme tu 2 rotáčky, jdeme na to. Musíme to rychle dotočit, protože nám začíná pršet. Jako další si dáme meteorit. Jako další si dáme včelku pod pánvičku a pak na pánvičce. Nejdříve pod pánvičkou. Další si dáme pánvičku z hrnce. Jde se na to. A zapomněl jsem říct, že na konci tohohle videa všechen tento bordel seberu a vyhodím. Pokračujeme. Tak a nakonec si dáme dům bum pirátku. Jde se na to. Ještě než to odpálím, tak bych chtěl říct, dejte like, odběr a napište do komentářů nápad na další video. Jde se na to. To bude rána. Tak nám petarda selhala, počkáme 30 minut a pak se vám ozvu. 30 minut jsme počkali, zbylo tam trochu knotů, riskovat to nebudu, já zkusím dát na stojato, jestli to půjde, jestli to nebude lepší. Tak. Stůj. Tak máme ji na stojato a jdeme, snad už to konečně chytne. Kamo. Já vůbec nechápu ty knoty. Já to udělám jednoduše. Takhle. Chytni už, bouchni. To už by mohlo. Pičo. S hrncem nám to ani nepohlo, ale ostrá rána jako kráva. Ještě něco. Tyhle dům bum piráty vám asi nedoporučuji. Já nevím, jestli mám nějaké vadné balení, ale to byla moje 4. petarda, co selhala, ale nakonec jsem ji nějak odpálil. Tak já nevím, jestli mám vadní balení nebo něco. Prostě ty knoty tomu nějak nechytají a nevím vůbec proč. Napište do komentářů, co si o tom myslíte. Takže tohle je pro dnešek všechno. Lajkujte, komentujte, odebírejte a čau u dalšího videa.